chtěli teda něco dozvědět o katedře logiky. Já tady vidím seznamu účastníků asi vlastně dva. Gemrod Adam a Richard Kramar. Je to v pořádku? Je to tak? Vy si můžete mluvit. Jo, já tu určitě jsem, abych se něco dozvěděl o oboru logiky. Mm-hmm, dobře. A ještě můžu poprosit ještě Richarda Kramára. Ano, já těž jsem tu preto. A, skvělý. Protože jste vlastně jenom dva, tak možná nějakou prezentaci potom dát mohu, ale vlastně by bylo lepší, abych věděl, jestli se hlásíte do bakaláře nebo do magistra, abych, řekněme, mohl mluvit konkrétněji, protože je zbytečný, abych říkal věci, které se vás třeba netýkají. Takže jenom jestli mi řeknete krátce vlastně, co byste, jako, jestli plánujete spíš, jestli uvažujete spíš o magistru nebo o bakaláři a třeba i trochu, jaké máte vzdělání předchozí a co byste vlastně od toho studia očekávali, abychom to udělali trochu osobnější. Tak já se určitě budu hlásit na bakaláře, protože tenhle rok teprve maturu a plánuju to kombinovat s filozofií, s oborem, podat přihlášku teda na oba ty obory a pak uvidím. Jo, jo. Ale jako vystudovat dvou obor nebo vlastně vyzkoušet si oboje dvoje a pak studovat třeba jenom jednou obor? No, jestli tomu rozumím správně, tak by se to mělo dost hodně krýt, takže bych klidně i vystudoval obojí najednou, jestli by to nebylo nad moje síly. Jo, k tomu se pak dostaneme. Ono, to překrývání není až tak úplně jednoznačný, ale dobře jste to řekla, abych tomu něco mohl říct já. Pak teda, jestli můžu poprosit, jestli teda chcete o tom mluvit, ale jestli pan Richard Kramár by také řekl, jestli to je bakalář nebo magistr a co by třeba zajímalo v kontextu tady té prezentace. No, tak já se těž by som se hlásil na bakalára. Já jsem teda v současnosti na matfize, ale chystám sa asi skončiť a premýšľam, že by som prestúpil sem a chcel by som teda vedieť, že čo to obnáša, čo... Áno, áno. A v vašom prípade by to bol teda jedno obor. Jo. Áno, dobře. Pán Kukáš sa tady ešte teda prihlásila Jindřiška Jetmarová a Šindlerářová Tereza. Tak já nevím, jestli jste poslouchali, otázka vlastně stejná, abychom mluvili trošku konkrétně a neříkal jsem věci, které se vás třeba netýkají. Vy si uvažujete spíš o bakaláři nebo o magistru a v případě z jaké školy nebo co o to očekáváte, jaké máte předchozí vzdělání, jak jsem to myslel. Jestli teda jste na příjmu, můžete něco říct. Dobrý den, já pardon, že ruším prezentaci, já jsem zaměstnanec filozofické fakulty. A vidíte, on mi to tady neukazuje správně. Aha, to vidíte. No tak v tom případě dobrý, takže můžeme. Tak já řekněme, nějakou tu prezentaci ukážu, ale budu se soustředit na věci, o kterých jsme tady mluvili, to znamená bakalář a jak moc je ten překryv filozofií a obecně, jaký je obsah oboru logika. Tak počkejte, já něco nazdílím, ale jak říkám, budu to se snažit mluvit hlavně řekněme, k vám. Tak, měli byste teďkom vidět okno té prezentace. Je to tak? Jo, jo, je to vidět. Tak, správně, takže já vám to pak budeme myslím k dispozici tyhle slidy, takže já půjdu spíš tak jakoby rychleji. Jenom, že zajišťujeme bakalářské, magisterské i doktorské studium. To je pro vás zajímavé v tom smyslu, že pokud byste chtěli pokračovat, tak můžete pokračovat jak na magistra, pak na doktorské studium. Takže řekněme, pokud vás to bude zajímat, tak je tady možnost se tomu věnovat komplexně i na úrovni vědecké. Jinak z logiku je trošku problém v tom smyslu, že není moc zřejmé, o čem to je, pokud si teda člověk nenačte nějaké věci na našich stránkách nebo obecně se tomu trošku nevěnuje. Takže já bych jenom řekl, že tady to krátké shrnutí říká, že je tam nějaká netriviální část matematiky a pak je tam nějaká filozofie a historie, která se snaží tomu dodat kontext a umožňuje tomu studentovi se soustředit na to, co ho zajímá. Když se soustředíme na to bakalářské studium, tak ta představa je taková, že ke konci bakalářského studia byste si již měli být schopni rozhodnout, jestli se budete věnovat spíš matematické stránce nebo spíš filozofické nebo historicko-filozofické. A naplánovat si podle toho třeba bakalářskou práci a případně potom tu magisterskou práci. Ale obecně i filozofování kolem logiky a teorie množin, matematiky, základu matematiky nebo analytické filozofie vyžaduje relativně hlubokou znalost některých technických věcí ohledně matematiky. Abych to přirovnal, řekněme, ke kvantové mechanice,
tom smyslu, že když chcete filozofovat o kvantové mechanice a nerozumíte fyzice, tak to není nikdy nic dobrého, co by mělo nějakou kvalitu. Prostě proto, že usuzujete příliš mělce, to, co tvrdíte, není, řekněme, vztaženo k tomu, k té skutečné vědě, jak funguje. Takže v tom je tom smyslu, aby člověk mohl filozofovat o analytické filozofii, teorii jazyka, základech matematiky, tak tady ty věci musí do jisté míry znát a nejenom tak jako letem světem, ale relativně pořádně. Takže z tohle důvodu vlastně první a druhý ročník by měl poskytnout takový základ do exaktního uvažování a vůbec teoretických systémů, ať je to matematika, nebo to je logika matematická, nebo to jsou, řekněme, datové struktury a algoritmy, aby člověk mohl třeba potom uvažovat o nějaké umělé inteligenci, byť třeba z filozofického hlediska. Takže na tom smyslu chápejte to bakalářské studium jako něco, co by vám mělo dát relativně široký základ, včetně exaktních věd, jako je matematika a její základy. Tady je něco o pracovnicích, jsme relativně malá katedra, ale nahrazujeme to, nebo nahrazujeme. Raději máme spolupráci s matematickými ústavy, filozofickým ústavem a dalšími ústavy Akademie věd, protože řekněme, tak se student dostane do kontaktu s pražskou komunitou, která se těmto věcem věnuje, že není izolován na jedné katedře. Jinak, já jsem se nepředstavil, moje jméno je Radek Honzík, jsem teda vedoucí katedry logiky. Věnuji se základu matematiky, teorie množin a filozofie teorie množin. Pak tam máme kolegu Vítězslava Švejdara, který se věnuje neklasickým logikám a aritmetice. Nebudu teď říkat, co to přesně je. Šárka Stejsklová, která se také věnuje teorie množin a abstraktní matematice. A pak je tam Petr Švaný, který dělá neklasické logiky a umělou inteligenci. Z těch základních členů katedry vidíte, že ten důraz je na ten technický základ, o kterém jsem mluvil. Ono to má i smysl v tom, že na UFARu, tedy na Ústavu filozofie a religionistiky, nebo obecně na pracovišti filozofie, jsou lidé, kteří se věnují filozofickým aspektům logiky, jako je třeba, myslím, že Jaroslav Pregrin už tam není, ale je tam rozhodně Vojta Kolman a ostatní, kteří se tomu věnují profesionálně se zaměřením na filozofii. A ten kontakt mezi katedrou logiky a filozofií je úzký, takže pak se člověk může s tou filozofií rozvíjet přímo u lidí, kteří se tomu věnují. Velmi krátce o tom jenom, co to je logika, abyste si mohli představit, co to je. Když se podíváte do historie, tak ve starém Řecku byla logika z jednou ze tří základních disciplín, ale nebyla to ta logika, o které se dneska mluví. Pojmy jako sylogismus a podobně jsou z dnešního pohledu velmi jednoduchý náhled na nějaké věci, který nedostačuje potřebám moderní matematiky. Takže logika jako taková vznikla koncem 20. století, pardon, koncem na začátku 20. století, na konci 19. století, jako způsob, jak lépe pojmout a analyzovat matematiku, která v té době vznikla, byla už velmi komplikovaná. V té době už byl několik století znám derivační a integrační počet. Objevovaly se komplikované věci ohledně topologie a reálných čísel. Aby se, řekněme, o tomhle dalo mluvit nějakým rozumným univerzálním způsobem, tak vznikla něco jako matematická logika, která je ovšem spojená i s teorií množin, s teorií algoritmů a obecně uvažování o matematice s trošku, řekněme, z nadhledu. Ne o té úzké věci, jako jsou třeba analýza a podobně, ale řekněme v kontextu celé té matematiky. Nějaká snaha poskytnout matematice nějaký univerzální rámec. A v tomto smyslu ta logika se vyvíjela od toho začátku 20. století. Vzhledem k tomu, že chce poskytnout univerzální rámec pro výklad matematiky, tak vyžaduje znalost matematiky. Ten univerzální rámec ale všem také se nějak týká filozofických úvah o tom, jak by měla matematika být pojmuta, jaké jsou její základy, jestli axiomy, teorie množin, které stojí za veškerou matematikou, jsou nebo nejsou přirozené, co o nich můžeme dále říct. Takže to přirozeně vede k nějakým filozofickým a historickým souvislostem, které se také naučíte. Tady je trochu historie, ale do toho teď zabíhat nebudu, pokud se mě konkrétně nezeptáte. Taková, řekněme, základní myšlenka, která stojí za logikou v nějakém užším slova smyslu, je, co můžete říct,
Jak můžete třeba ukázat, že něco nejde dokázat? V tom smyslu, že ačkoliv se to nezdá, tak matematika je dnes plná otevřených problémů, které matematici zkouší řešit stovky let a nejsou schopni to vyřešit. Jeden takový možná nejjednodušší je Goldbachova domněnka, která tvrdí, že každé sudé číslo větší než dvě je součervou prvočísel. To je něco, co si tuto otázku si může položit školák. A řekněme, očekávalo by se, že existuje nějaké jednoduché řešení. A přes velkou snahu matematiku je tady ta otázka pořád otevřená, jestli to je pravda nebo to není pravda. A když se nad tím začnete zamýšlet, tak najednou budete uvažovat o tom, co to znamená pravda, jestli to máme k tomu nějak ověření, jestli můžeme zjistit, jestli něco pravda je nebo není, nebo se bavíme pouze o tom, jestli to je dokázatelné. A jakmile to analyzujete přesněji, tak člověk může přemýšlet o tom, že možná naše axiomy, předpoklady o matematice vlastně nejsou schopny tady ty věci rozhodnout, což pak otevírá ty věci k filozofickým úvahám, který jeden z vás zmínil, kdyby rád našel souvislost s filozofií. Totiž o tom, když máte tvrzení v matematice, které zní velmi přirozeně a přitom veškeré naše axiomy nejsou schopny ho rozhodnout, co znamená rozhodnout, byste se dověděli na logice, tak co to říká o tom tvrzení, v případě o naší schopnosti uvažovat matematicky. Jsou to relativně komplikované hluboké věci, které byste měli být schopni ke konci bakalářského studia už pochopit, včetně toho kontextu těch technických znalostí, které tam jsou potřeba. Tak tady nějaký výběr z předmětů. Já vám to takhle chvilku nechám na obrazovce a řeknu k tomu jenom krátce, protože vám se jedná hlavně o ten bakalářský program. Když se na to podíváte, tak je tam ta analytická filozofie, která je zajišťovaná UFAREM. Jak jsem říkal, je lepší, když se tomu vyhne někdo, kdo se tomu vyhne po odborné stránce profesionálně. Pak jsou tam samozřejmě nějaké volitelné přednášky, podle toho, jaké si volíte. 30% vlastně všech kreditů může být úplně volně po konzultaci s katedrou zaměřeno více filozoficky, méně filozoficky nebo více matematicky, méně matematicky. Navíc je možné předměty kombinovat i napříč fakultami Univerzity Karlovy. Takže pokud byste měli chuť nebo by vás zajímala přednáška na úplně jiné fakultě, tak je možné si ji zvolit jako volitelnou přednášku a věnovat se tomu. Takže ten výběr předmětu je spíš skutečně nějaký základní cesta, kterou byste měli mít, ale můžete si ji obohacovat podle toho, jak se vám bude vyvíjet zájem a jak vás to bude bavit. Pokud nemáte otázky, jak to mám nic moc říkat, nebudu, protože nic krátkého se o tom říct nedá. Museli bychom se bavit trošku víc o tom, co je algoritmus, co je teorie množin, co se myslí predikátovou logiku a podobně. Spíš to chápejte v kontextu toho, že tam je nějaká část matematiky, nějaká část filozofie, nějaká část matematické logiky, trochu programování a algoritmu, abyste byli schopni se orientovat ve věcech kolem umělé inteligence a kognitivních věd, a řekněme modální a neklasické logiky, což je způsob, jak uvažovat o věcech, které třeba překračují úzkou hranici matematiky a věnují se spíše, řekněme, přirozenému jazyku. Je velký rozdíl mezi uvažováním o matematice a o přirozeném jazyce. A modální a neklasické logiky jsou občas schopny něco říct uvažování přirozeném českém nebo anglickém jazyce, které je mnohem komplikovanější. Tady jsou příklady nějakých závěrečných prací. Skolem paradox teorie množin. Můžete samozřejmě psát rovnou v angličtině, The Continuum Function on Singular Cardinals. A pak nějaké další, které se věnují některým logikám nebo nějakým aspektům aritmetiky a podobně. Zase, když budete mít za chvilku otázku, tak na to rád odpovím. Tady vlastně bych měl něco říct o přijímacích zkouškách. Přijímací zkoušky, vzhledem k tomu, že logika jako taková není vyučovaná jako v základních kurzech na bakalářském studium, tak nezkoušíme logiku jako takovou. Ukázalo se, že nejvhodnější je zkoušet nějaké, řekněme, ne příliš komplikované základy matematiky, v tom smyslu, že exaktní uvažování a schopnost argumentovat je zásadní pro pochopení věcí, které se týkají exaktních věd. A z toho kurikula, co se učí na středních školách, vlastně tomu nejvíc odpovídá matematika. Takže v tom případě jsou ty požadavky zhruba na úrovni maturity z matematiky na nějakém gymnaziální škole, gymnaziálního typu, přičemž ale neklademe důraz na numerické počítání a schopnost vyřešit nějaké komplikované rovnice, které jsou komplikované jenom tím, že tam je hodně znamének a špatně se to upravuje a podobně. Důraz je na pochopení souvislostí. Takže typicky vypadají přijímací zkoušky tak, že dostanete 3 otázky k zamyšlení, máte čas se na nimi zamyslet,
hodinu, dvě, podle toho, jak budete chtít. Něco k tomu řeknete, zkusíte vymyslet řešení a půjdete k ústní části zkoušky, kde vysvětlíte, jak byste tu danou otázku řešili nebo neřešili. Na našich webových stránkách jsou typové příklady, takže tam se můžete podívat, co bychom očekávali, že jste schopni, řekněme, vyřešit, přičemž nemusíte to vyřešit na 100%. Jde o to, abychom byli schopni nad něčím diskutovat a byli schopni, řekněme, posoudit, jestli máte schopnost vytrénovanou nějakého exaktního uvažování, abyste mohli úspěšně studovat. Tady to jsou nějaké věci. Na webové stránce je také doporučená literatura. Záleží. Někdy je moc technická, někomu to vyhovuje. Jsou tady i věci, které jsou méně technické, abyste k tomu získali, řekněme, nějaký vztah spíš na úrovni populární, předtím, než se třeba tomu budete věnovat pořádně. Ta kniha od Smoljana Na věky nerozhodnuto, to je o tom, že některé tvrzení prostě nejsme schopni dokázat ani vyvrátit. A když je to příklad nějakého matematicky zajímavého tvrzení, tak to vytváří netriviální filozofické otázky, co to teda říká o našich znalostech. Pak je tady klasická, opravdu spíš technická knížka Balcara Štěpánek, Teorie množin. Tam se můžete podívat, jak lze uvažovat o nekonečných množinách v kontextu nějakých matematických pojmů. Pak klasická knížka o diskrétní matematice, Matoušek a Nešetřil. A pak Kate Devlin, Problémy pro třetí tisíciletí, 7 největších nevyřešených otázek matematiky. To je spíš proto, aby si člověk přečetl a nějak si trošku intimněji seznámil s tím, že jsou skutečně otázky, které jsou přirozené a matematici nevědí, jak řešit. Což v kontextu toho, jak znám studenty, je pro většinu z nich relativně překvapující. Matematika tak, jak se učí, pokud tam není hodně dobrý osvícený učitel, většinou vypadá tak, že to je seznam vyřešených otázek a naším úkolem je teda se naučit opakovat to řešení, které už někdo někdy přišel, a to je vlastně veškerý účel matematiky, to je jenom přeříkávání toho, co je známo, což samozřejmě vůbec neodpovídá tomu, co je matematika. Matematika se snaží posouvat hranice dál, aby objevovala víc a víc věcí, přičemž matematikou myslím obecně exaktní vědy, včetně logiky. Takže v tomto smyslu ten pojem matematiky se možná příliš zužuje na nějaké rovnice. Tak to není, matematika je vlastně všechno, co chce, jakákoliv věda, která něco zkoumá exaktně na základě nějakých deduktivních metod, na základě nějakých axiomů. A v tomto smyslu se můžeme bavit o logice, o teoretické fyzice a podobně. Takže to je doporučená literatura. Navazujícímu magisterskému programu neřeknu vlastně nic, protože tady není nikdo, pokud se tady nikdo nepřipojil, to nemůžete zastavit. Jenom jakoby do budoucna jsme, myslím, jedna z mála katedr na filozofických fakultě, co máme ten program akreditovaný i v angličtině. A navíc teda většinu těch přednášek už obecně učíme v angličtině v magistru, což chápu jako přidanou hodnotu v tom smyslu, že nejenom, že se teda dovíte nějaký obsah, ale naučíte se komunikovat a psát v anglickém jazyce, což si myslím, že je v dnešní době, řekněme, znalost, která je velmi důležitá. Pokud už ji nemáte, samozřejmě možný, že když pocházíte z gymnázií, kde schopnost psát texty v angličtině byla kultivována. Pokud ne, tak magistru většina přednášek je v angličtině. Tak tady jsou nějaké termíny. Přihlášky do bakalářského programu se podávají do konce února, takže nějaký čas máte. Do magisterského programu do konce až do konce března. Takže v tomto smyslu je ještě více času, ale jsem říkal, vy jste tady spíš kvůli tomu bakaláři. Tak to by snad bylo pro mě všechno ode mě, jako co se týče té prezentace. A teď, jestli máte někdo nějaké otázky. Tak dobrý den, jestli můžu teda. Můžete. Já jsem byl 2 roky na fakultě informatiky ČVUT a právě kvůli matematiky jsem víceméně odešel, tak se chci zeptat, jakoby, jak je to ve srovnání s FITem, jestli tušíte. Jo, Pardon? Říkám, že tuším. Jo, protože mi to přijde právě, že tam to bylo tak, jak říkáte, že jako naučíte se vzoreček a opakujete, že jo, tak jestli to můžete nějak rozvést. Jo, tak to bych chtěl říct, že vlastně to je jeden z
důvodů, proč učíme tu matematiku tak, jak ji učíme, že? Tak, jak se učí na, hlavně na aplikovaných školách, jako je ČVU, tak to je skutečně to, co jsem říkal o tom, že vlastně se reprodukují vzorečky. A vlastně to, co máte za úkol se naučit, je vlastně reprodukce stávajících znalostí, ještě víc takovou numerických. Tak o tom matematika na logice není. Kdybych přiblížil, jaké matematici se bavíme, tak je tam třeba úvod do matematiky, který se snaží pokrýt všechny pojmy, ale z hlediska souvislostí. To znamená algebraické věci, jako jsou grupy, okruhy tělesa, ale i analytické věci, konstrukce číselných oborů a podobné věci. A rozhodně se nezaměřuje třeba na řešení diferenciálních rovnic, na řešení limit a podobně. Důrazem matematiky na logice je pojem, abyste byli schopni o těch pojmech uvažovat. Takže většinou se zkouší třeba spíš základní důkazy ve smyslu, jak byste dokázali, že něco platí o nějaké grupě. A ty důkazy nejsou příliš složitý, ale pořád je pro nás lepší, když ten člověk se naučí reprodukovat nějakou úvahu, než jenom reprodukovat nějaké vzorečky. Takže spíš jde o to, jestli vůbec ta nějaká matematika tady bude. Takže pokud ti člověk do jisté míry buď toleruje, nebo aspoň má rád, ale vadí mu způsob, jak se tam standardně učí, tak si myslím, že tady by pro vás to bylo lepší. Protože je důraz skladený na souvislosti a vlastní uvažování a méně na řešení, takový ten drill, který na ČVUTu určitě je, ale je i v počátečních ročnících na matfizu. To je také drill ohledně analýzy a řešení limit a podobně, což z našeho hlediska není až tak podstatný. Pro nás je podstatný, aby člověk ocenil, jak je matematika strukturovaná, jak je postavená na axiomech a byl schopný potom třeba o tom něco buď dál rozvíjet matematicky, když ho to baví, jako třeba teorie množin nebo abstraktní analýzu, anebo o tom mluvit, řekněme, z nějakého filozofického hlediska, ale rozumět tomu, jak je matematika strukturovaná. Jestli ta odpověď je dostačující. Já vám děkuju. Za prvé jste mě velice potěšil odpovědi a za druhé byla tak akorát rozsáhla. Děkuju. Ještě nějaká otázka? Někoho dalšího? Tak já bych se zeptal, jestli můžu. Ano. Já jsem si, nevím, jestli teda do jaké míry mi tohle budete schopen osvítit, ale myslel jsem, že právě na tom studiu filozofie bude logika velká část i z hlediska třeba formulace etických argumentů, které třeba sledují nějaké pravidla formální logiky. A v tomhle smyslu jsem myslel, že ty dva obory budou velmi dobře zkombinovatelné, tak jestli tomu tak je nebo úplně ne. Tak tomu se dá říct následující. Kdybyste chtěli uvažovat, řekněme, o etice a tady ty věci z hlediska formální logiky, jestli tomu dobře rozumím, mít nějaký kalkul a uvažovat o tom třeba, co by mělo být povoleno nebo nemělo být povoleno, tak v jistém smyslu je to tak, jak říkáte, že tam ta spolupráce je, ale nejdřív se musíte naučit uvažovat obecně, co to je logika, a pak taky z nějakého filozofického hlediska o tom, co to je etika, a pak se to snažíte teda nějak skloubit pomocí toho formalismu, který si bere to nejlepší s obou. Řekněme, ta schopnost abstraktního uvažování a formalizace z logiky a řekněme nějaké základní etické principy úvahy z filozofie. Takže v tom smyslu ta spolupráce tam samozřejmě je, ale využívá to, je třeba v nějakém smyslu třeba i dohledat toho člověka, který se tomu v Praze věnuje, nebo takhle. Nějaké základy se samozřejmě na našich hodinách dovíte. Jak jsem ukazoval tu prezentaci, tak tady to by spadalo do kategorie neklasické logiky, nebo modální a neklasické logiky, kde modalitou se třeba rozumí přesně to, že je nutné něco, nebo mělo by se, že něco. A ta modalita potom se dá chápat i formálně a jsou potom kalkuly, kde se něco naučíte. Takže v tomto smyslu ano, něco takového se dozvíte, ale je třeba, když jste míry se uvažovat, že Praha není až tak velká, když vám třeba připadá, že jo, takže ne všechno, co by člověka zajímalo, tady někdo konkrétně odborně dělá. I když na úrovni bakaláře si myslím, že tam vždycky někoho najdete. Jo, to spíš jako kdybyste člověk potom uvažoval dál o magistru a případně doktorském studiu, tak ne všechny otázky, které jsou zajímavé, tady najdete vhodného člověka, prostě protože Praha není až tak velká. Ale jinak jakoby ta souvislost tam je a ty přednášky na to reagují. Děkuju. Mně ještě napadá, jestli můžete říct, jaká je časová náročnost toho studia, protože já už pracuju a nevím, jestli chci kombinované studium a jestli se aj to prezenční dá skloubit s nějakým pracovním životem, aspoň do určité míry. Jo, tak bych asi doporučil radši to prezenční studium. A jinak, co se týče, my jsme menší katedra a neklademe důraz na, protože neděláme čárky za docházku, když to takhle řeknu.
A většina těch přednášek jsou přednášky, takže z hlediska studijních pravidel jsou nepovinné. Takže to řeknu takhle, pokud je člověk motivovaný a je schopný se třeba to doučovat, když má tedy čas a nechodí do práce, v případě konzultaci s učitelem, který to rád udělá, jako rád konzultuje s člověkem, který ho to baví, tak v tom smyslu není problém při tom pracovat. Prostě protože většina literatury je online nebo je k dispozici v Moodle. Na těch přednáškách, pokud je možné na ně chodit, tak to jednoznačně doporučuji, protože přece se jedná o abstraktní matematiku a ne každý je schopný si to načíst jednoduše ze skript. Ale jinak, když občas nevyjde, tam přijde, tak to prostě nevyjde a nikdo to nesleduje. Ten, řekněme, že vychováváme v studenty trošku k odpovědnosti v tom smyslu, že je na nich, jak moc se připravují z hodiny na hodinu, jak moc uchází na ty přednášky, aby byli schopni udělat ty zkoušky. Takže řekněme, že pokud máte motivaci a chuť studovat, tak z hlediska času by tam problémy neměl. Nevyžadujeme 100% docházku, nebo vůbec, řekněme, až na výjimky u nějakých seminářů nevyžadujeme vůbec docházku, kterou bychom kontrolovali. Jenom studenti se snažíme jim říct, že mají chodit, že pak víme ze zkušenosti, že je pro ně těžší pochopit, o čem se tam mluví. Jo, tak jestli to můžu ještě doplnit, tak pokud bych třeba některé dny nebo na některé hodiny fakt nebyl vůbec schopný docházet, tak jestli se je pak třeba možno domluvit nějaké individuální konzultace pravidelné, aspoň jednou za 2 týdny eventuálně, nebo něco takové. Něco takového by šlo, pokud ještě navíc zjistíme, že máte skutečně zájem, že ty konzultace nějakým způsobem dobře běží, tak něco takového jde udělat. Ale samozřejmě nebude to o tom, že by se znova řekla celá ta přednáška. Samozřejmě. Takže byste si dopředu museli něco načíst, jo, pak bychom se o tom bavili, ale udělat to jde, ano. Super, tak vám moc děkuju, samé dobré zprávy. Tak ještě nějaké otázky? Tak jenom obecně, co řeknu o tom překryvu, to tady zaznělo. Obecně ta logika, když si podíváte na to, o čem je, a nepodíváte se příliš hluboce, tak to vypadá, že se překrývá hodně s filozofií, překrývá se hodně s matematikou a podobně. Ale to je jenom zdánlivý pocit v tom smyslu, že dělat dobře logiku, dělat dobře matematiku a dělat dobře filozofii prostě zabere absolutně hodně času. Takže není možné to chápat tak, že vlastně je dobrý, že naučit se logiku a současně filozofii vlastně předpokládá, že se učíte do jisté míry to též. To není pravda, takže skutečně třeba si uvědomit, že ta logika má důraz někde jinde. Je důraz na tom exaktním myšlení, na těch základech, které jsou i matematické. A ta filozofie tam slouží, řekněme, jako nadstavba, která je schopná potom z těch základů o nich dobře rozumně filozofovat. Já jsem dal ten souvislost s tou kvantovou mechanikou. Nejdřív se musíte naučit tu fyziku a pak to právě o ní můžete filozofovat. Takže v tomto smyslu ten překryv tam je, ale možná méně zásadní, než by třeba vypadalo z těch jednoduchých popisů. Rozhodně doporučuji si prostudovat naše stránky, kde je, myslím, sekce, která se říká, co se dozvíte. A tam trošku, tam jsou i, řekněme, nějaké jednoduché odkazy na Wikipedii, kde se o těch věcech můžete vědět trošku víc nějakého trošku populárního hlediska, abyste získali představu o tom, co jsou ty otázky, které se tam řeší. Třeba i řeknu 5. Euklidův postulát, nebo řeknu axiom výběru, hypotéza kontinua. Něco takového jsou přesně ty pojmy, podle kterých se potom můžete zorientovat, o čem se tady vlastně budete studovat. Takže když si zadáte do Google axiom výběru, hypotéza kontinua, něco si o tom zkusíte přečíst na Wikipedii, tak to je zhruba to, co je ta matematická část, které pozadí té logiky. A pak také samozřejmě Gödelova věta jako taková. Na Wikipedii najdete také hodně věcí. Tak to bude OK, Jakuby, poznámka, kterou jsem chtěl říct. Tak ještě se někomu rozležela nějaká otázka? Možná mě ještě napadá jako studenta zatím absolutně mimo humanitní obory. Co je vlastně filozofie nad matematikou a jakoby jak byste to člověku nepolíbenému vaším oborem vysvětlil ve 2 minutách? Spíš jsem chtěl říct takhle, že představte si, že bych chtěl mluvit o tom, ty základní otázky je třeba, jestli existují přirozené čísla jako nějaký abstraktní objekt, jako si to myslel Platón, anebo vlastně nic takového neexistuje, je to pouze matematická, bo řekněme dokonce jenom jazyková konstrukce v rámci lidských lidí, kteří se o tom baví. Tak to by byla takový základní otázka, jestli teda, když se bavíte o matematice, jestli se bavíte o skutečných pravdách, v tom smyslu, že někde v filozofkách byste našel nějaký, řekněme, že budete tvrdit, že platí něco.
řeknu, Riemannova hypotéza. Neřešme, že, co to je. A jako je otázka, jestli teda to, že to platí, znamená, že to je pravda v nějakém ideálním světě a všichni matematici vlastně se snaží přiblížit té pravdě tím, že zkoumají matematiku. A nebo vlastně nic takového není. A jediné, co vlastně je, jsou nějaké teorie, které se snaží něco říkat o nějakých abstraktních věcech, jako jsou čísla, ale čísla vlastně není nic jiného než nějaký jazykový tvar. A teď se, a teda z těch vlastností, teda z těch pohledů na matematiku je, řekněme, bližší, a teď řeknu pravdě. Ta první vypadá jakoby velmi hezky v tom smyslu, že existuje skutečně pravda o matematických věcech a my se k ní blížíme, ale ukazuje se, že pojem pravdy je problematický a nikdo z nás nemá v hlavě všechny přirozené čísla. Takže otázka je, co to vlastně ta pravda znamená. A ten druhý protiklad, zase ten, jako ten absolutní protiklad toho druhého je vlastně, že ten hraní s číslama, s pojmama, který nemá žádný obsah, pak by byla námitka, jak je možný, že teda, když postavíme podle tady těch abstraktních úvah most a spočteme, že má nějakou nosnost, tak skutečně tu nosnost má. Takže nějaký vztah k té realitě tam určitě bude. Otázka je, do jaké míry. A jak jsem říkal, co ta logika dělá, jak se filozofuje nad matematikou dobře, je, že když nerozumíte matematice, tak jsem četl hodně článků z tohoto hlediska, kde filozofují o tom, jestli 1 plus 1 je 2 nebo není. Což i dělají i proto, že nejsou schopni pochopit komplexnější matematický problém. A když filozofujete o 1 plus 1 rovná se 2, tak to vždycky vede k nějakým relativně triviálním soudům. Když byste chtěli filozofovat o věci, která je komplikovaná, jako je třeba ta Riemannova hypotéza, se třeba přečtěte potom někde, co se týká jenom analýzy, ale je to něco, co už je mnohem komplikovanější a už tam není zřejmý právě, jaká je ta hranice toho, řekně, co to znamená, že Riemannova hypotéza je pravdivá. Tam už je takový hodně jiných věcí, jako jsou komplexní čísla a podobně, že najednou se to komplikuje a říct o tom něco filozoficky zajímavého vyžaduje vlastně relativně hlubokou znalost matematiky. Opět to přirovnám k té fyzice, kterou předpokládám, že trošku z těch středních škol znáte, je relativně jednoduchý filozofovat o Newtonových zákonech. Ty jsou prostě, jsou to nějaký základní vzorečky, kde je maximálně kvadratická rovnice. Takže to se relativně filozofuje jednoduše. Ale jak byste chtěli filozofovat o kvantové mechanice, tak najednou zjistíte, že tam potřebujete nějaký diferenciální počet, ty rovnice jsou komplikované, není zřejmé, co říkají, takže vlastně rozumně něco říct o kvantové mechanice vlastně vyžaduje netriviální znalost té technické věci, té kvantové mechaniky. Takže v tomto smyslu jsem myslel, co to znamená filozofovat nad matematikou a zároveň té matematice rozumět. Jestli to bylo odpovídající trošku. Jinak ono tak asi na to není dneska místo. Kdybyste jako někdo z vás uvažoval, jakoby řekněme, chtěl se zeptat na něco víc, tak mi napište e-mail a můžeme se na Zoomu sejít a můžete se zeptat, jak bych to řekl, třeba už nějakým rozmyšlením, že si můžete nad tím den, dva přemýšlet a pak se zeptat na konkrétní věci, už nějaké jako další konzultaci. Tady to beru spíš jako takové, to za těch 30 minut se takticky nedá moc říct, takže když se vám to rozleží a ty otázky třeba se vám trošku z té hlavy zpřesní, tak mi napište a můžeme si buď vyměnit pár mailů nebo se sejít na Zoomu. Tak ještě někdo nějaké otázky? Tam někdo něco píše, ale možná bylo lepší si vypnout mikrofon. No, pardon, jsem byla. Nevadí, že bylo slyšet. Takže ještě chviličku počkám, jestli někdo třeba se ještě nerozhodne. A pak teda vám poděkuju za to, že jste přišli. A jak říkám, když budete mít nějaké další otázky, tak mě kontaktujte a můžeme se promluvit o nějakých věcích trošku podrobněji. Tak jo, tak děkuji za pozornost a možná se uvidíme u přijímacích zkoušek. Naschledanou.